Taky my tam máme kód, ne? A jo, teď tam jsou duo arény. Tak dám, jdem duo arény. Jo. Tohle by mohlo být fajn. Je to tam duo arena play for Storm Surge, takže uvidíme, no. No ale máš tam pravidla. Právě, že to je for Storm Surge, takže jde mnou být hrozně lidi na konci. Tři koule? Jo. A jsme tu... Nejsme tu sami. Pojď, pojď, já ji chytím, jo? Ne. Pojď, pojď. Já mám zbraň, čemu zabít. Je to za 50. Já mám jenom brokovnici. Kam šla? Do Dreamlootu. Já ji ale zničím, já mám modrý AKáčko. Jo, je tamhle. Je vevnitř. Odem, kam, ať ti nedá jedničku, jo? Další jedu. Odem. Stav. Nice, ty krásu, jak jsi mu dal vypínačku. Já neměl z čeho stavit, že já byl celou dobu jenom to. Kámo, ty jsi mu dal za kilo, ne? Ne, nevím, ani. Já už jsem ho jednou předtím. To máš meníček, a. Bomba, dík. Pampara. Pampara. Jdu na to. Hele, to je blízko, no, i když to je u Hamletu, ale tak šel bych tam klidně. Já tě někdo zabije už. To je pravda, no. Tak jdem první do toho Hamletu. Když tak jako dojdi si tam. Ty, jo, okej. Po tebe už nikdo nepůjde. Kámo, to jsou idioti. No jasně, že po mě střílej. Ty přežiješ? Jo, přežiju, oni jsou v Happy Hamletu. Kamo, neříkej mi, že po mně půjdou. Jsou po tobě? Jo. Oni mají taky koule. 700 metrů od sebe, by the way. Dobrý, já ale mám roztočenou kouli. Já nevidím. Oni, já jim tak ujel. Je dole, jsou. Už po mně nejdou. Jo, ty po mně nešli, to nebyli oni. Tak potřeba dotěžit. Já taky, kámo. Pozor, tady jsou lidi bez koulí, tak ti nevezmu. Já bych do ní jednou střelil a už by ji neměli. Je bedna. Tady je bedna, no. A velký shield další. A mine další. A já mám radši tři velký. Umí shield ukrát. Mám tam hit asi na to. Ne, tady jsou další dva. Pozor, nějak divně míří. Jo, dobrý, je v pohodě. No, ale pryč. Já těžím ještě železo, jo? Jo. Mně chybí 200. Good, mám se kvělej loot. Mám dobrý, hodně dobrý loot, já jsem spokojený teď. Akorát modrou pumpu jenom, no. Já mám zlatou. Máš bambitku, jo. Ona je dobrá, kámo. V těch finálních zónách dáváš za 90, to je jak prostě brokovnice. No, a když jí trefíš do hlavy, tak 180, to chceš. No, proč ho mě někdo střílel? Jo, střílej tady, no. Kámo! Proč do mě střílí? Nevím. Ale nechápu, proč po něm nestřílej tyhle všichni. No protože nikdo nestřílí, že jo? Kdo to byl? Tamhle na vestu. No, to vypadne. Ty vole. Je tu oheň. Já mám pocit, že nemám kouli. Jo, mám, dobrý. 19 zápa, by the way. Kam to jsou prostě... To dementi prostě. No mohli nám pomoct taky ty, kteří tady byli s náma a šli pro ten drop. A ještě jsem ho hitnul. Je. 40 sekund by nikdo neměl střílet, no. No tamhle. No oni po nich střílej v ostatní do nich. Jo. Chceš být tady u tohohle? Jo. To je docela agresivní. Pojď s koulí nebo bez? Bez, půjdu s tebou. Jdu tady hned. Až bez mě střílet, tak... No tak nic. Dobrý, dobrý. Zase to. No. No to není dobrý. Je za 25. Já ti hodím velké, jo? Ne, nechci dobrý, já mám. Ty hodil? Jo, já, na ně. Oni jsou v koulích, to rozstřílej možná. Pomůžu. Dostal hit? Jo, ode mě hodně. Prostě asi mým koule jednu. Já bych to zóny asi. Okej.
Vlastně ne. Ty vole. Tohle. Jdu za tebou, jo? Jdu za tebou. Jo. O, nemáš shieldy jeden? Taky spadajme. Který nemáš shieldy. Máš stinky. Mám. Já bych slyšel. Dávaj, dávaj, oba, oba. Knock. Mrtvý. Win. Jo, mám všechno, tady je toho jen navíc, tady... Minus 36 teda. Přišel vejš, abych mohl po někom střílet. Tady máme, pojď ke mně, tady máme skvělou to, pozici. Jdeš 500 metalů. Jo, jo, a i dřeva mám. Tam umřel někdo. A, dobrý, ten trefil mě. Máš trapy nějaký, ale... Tamhle umřel, tam je i ten slurp. Máš trapy, ne, nemám. Laser, tamhle, minus. Vod, co jsem udal. Minus? Jo. Jo, on je tamhle. Tam jsem ho zabil. Dostává, pojď. Pojď, dostává. Jo. Utíká. Dávám si slur, ne, nemám slur. Ne, dobrý, nic, nedávám. Nebo jo, dávám. O, bude muset jít, hele. Měli jsme jich sobě, já mám naučkovat. Jo, já jdu. Jo, dám ho tady. Jo. Počkej, zase každý jinak, půjdem, pojď, dávej. Jdu za tebou. Jo. Mě? Dobrý. Bacha. Jo, máš velký nebo ne? Mám dva, hážu. Když mám jeden? Já mám 6 miniček. Ok, good, já mám ještě jeden u sebe, velký. Jo, kdo dostávají spray na S? Jsou mrtví. Ty jo, minus 70? Jo, nemáš shieldy, fotbalistka? Jo, nahoře, minus. Dobrý, já dodělám, dodělaná. Tam je heavy snipat, jo. Tady vedle mě jsou, vedle mě. Promiň. Ne, nechci jít, tady jo. Řádky. Já vím, sorry, já nevěděl, že to dáváš. Já vím, o. Kolik máš náboru M-ky? Já mám jenom 70. 170. Tak mi hoď prosím, třeba 40. Ty jsou nedaleko, mě bychom možná... Tam u té fotbalistky? Ne, 70 nemá shieldy? Jak jsi zabil fotbalistku? Záda, pozor, jo, dík. Já nemám, máš hlavičkové? Nemám. Já bych šel trochu dál a pak... Nemu ho jedno jenom takhle. Počkejme, tady je drop vedle nás. Ty vole, dostal jsem, dávám si shieldy. Tady je ten, Fritz? Jo. Hodně v zóně, ale. Sem. Nice, pěkně. Jako, já bych možná už teď pomalu přebíral high ground. Tak na to železn? Počkej, to není v zóně ještě. To jo, tak odtamtud půjdem nahoru. Jo, pojď tam. Ok, no, já mám 90 HP, jo, a mě dají lehce jedničku. Ty vole! Oh, jsi vedle mě? Bože. Ne, já jdu hned nahoru. Dám si shield, vy jste mě tam zastavili. On mě zastavil, tady se mnou byl fightí. Jdu nahoru. Jo. Jseš tady? Jo. Půjdeš ke mně? Jo, to k tobě. No, nemáš shieldy, jak jsem ho potřebovali. Pojďme níž. Okay, já mám glider. Jo, já taky, tak dobrý. Tyjo, minus kilo. Tyjo, on jí dodělal někdo jiný. Bacha. Nemáš shieldy. Red Knight. Jo, vidím. Chce jít nad nás? Nechce. Ne, dobrý. Ty jste v zóně? O! Dobrý. Já jdu za tebou, jdu dolů. Stav, když tak. Já už mám jenom dřevo, 400 dřeva mám. Já taky, přesně. Já jdu trochu předně. Ta je mrtvá. No.
Ty, já nemám náboje, sakra. Jdu dolů. Jdu níž. Já už taky nemám náboje. Já mám do 90, jenom jdu níž ještě. A tím ubírám. Mám 100 dřeva, kámo, jenom. Já 200. Pojďme níž. Držím to. Padáme. Tam sám. Já nemám matro. Ty vole! Pěkně. Woo, mě zbylo 9 HP, kámo. Já to viděl, no. 9 kilů mám, ne 5. Já měl 4. Woo, GG boys. Tak se mi to líbí. Nezapomeňte hodit like, odběr a děkuju vám všem, kteří mají v item shopu. Podporuji mě při nákupech skinu. Mám vás rád.